Áno, začal sa plniť sen, no a takže vlastne Monitor EMI bol tvoj prvý odberateľ, nazvime to no, tak, pre taká veľká ktorého si... firma, ja som mal pocit, že ja som podpisoval smlouvy s EMI, jo, to človek mal pocit, však, že... Ale si podpisoval, oni boli pobočka EMI, takže v podstate aj my sme podpisovali takú zmluvu, ako ja som podpisoval s týmito veľkými vydavateľstvami, takú nevideli ani naši najväčší slovenskí podnikatelia, keď som to išiel sponzorovi ukázať, že máme zmluvu na ďalšie, keď odchádzala Barbara od nás, respektíve poviem to tak, ako to bolo, keď Erik nám ukradol Barbaru, našu speváčku, aby sme nechodili kolo horúcej kaše. Nebolo to tak, ľahké, áno. Nebolo to tak, akože, nebolo to ľahké, ale akože, ale bolo to tak, ako to bolo. Zabudol nám o tom povedať, že teda má tam takýto plán, no ale tak to je jedno. My keď sme mali potom druhú speváčku, tak som išiel za našim sponzorom z novo podpísanými ponukami, ktoré sme mali, teda ešte nie podpísanými zmluvami, ale s ponukami od vydavateľstiev ako Polygram, EMI a BMG. A on keď videl, to bol veľkopodnikateľ z Rimavskej Soboty, on mal firmu Tauris, to bol mesokombinát, jeden z najväčších mesokombinátov na Slovensku, náš prvý sponzor. A on keď videl tie zmluvy, čo my sme mali s týmito vydavateľstvami zahraničnými, keďže oni to preberali zo zahraničia, tak on hovoril, že to je neuveriteľné. To bolo, vieš, to bola 30-stranová zmluva. Tam bolo všetko rozpísané. Oni ťa, samozrejme, sa poistili na všetko, na všetky práva, na celú zemegulu, aj na slnečnú sústavu, to doslova do písmena, teraz bez žartu. Takže áno, podpisoval si zmluvu s veľkým vydavateľom. No a potom prišli aj, zrejme aj ďalšie vydavateľstvo, alebo už od toho, ako od umelca k umelcovi, a už potom každý umelec niekde bol. Takže ty si vlastne robil potom asi pre všetky vydavateľstva v Prahe, predpokladám, a aj na Slovensku. Mám pocit, že jsem nikoho nevynechal, protože to ani nešlo, jich bylo třeba asi 5, když si vzpomenu, jestli to tak jako říkám z hlavy dobře. A bylo dobre, to, hovoríš. Si říkáš o těch, ano? No, no, no tak 4, v podstate 4, keď sa už potom, vieš, oni boli 5, 4, no. Bolo. Uvažuju, kolik jich bylo. A vlastně ty interprete, každý byl u nějakého vydavatelství, to fakt jako jinak nešlo. Tehdy dělal ten biznis a ty CDčka. A bylo to tak, že buď ty firmy taky viděly, že točíme něco, co je třeba zajímavé, nebo jsme schopni udělat prostě něco hezkého a poměrce na výkon a všechno, co v tom biznesu prostě hraje roli. A nebo si ty interprete to mezi sebou řekli, což je jako samozřejmě ta největší pochvala. Na tom jsem si vždycky jako, z toho jsem měl vždycky radost, že třeba někdo řekl někomu prostě, jo, jako doporučil, že jo. To já tak funguje, myslím, v každé branži, že doporučíš, mám dobrého jasné. Člověka a on to může pro tebe udělat. No. Ale ono to v podstate, keď sa vrátim k tomu, že si vravil, že 4 klipy si robil mesačne, tak to je veľa roboty, lebo to všetko pripraviť, nasnímať, postrihať, odozdať, to je, vieš, to máš non-stop. To robíš ako besný, keď to chceš urobiť dobre. On byl tým, ako my nebo třeba teď tady vypadám, že no, to je vždycky režisér, ako je ta špička ledovce, nebo môže byť i zpěvák, nebo kapela, ale zatím je celý ten tým, že jo, ako je za váma hudebne, produkčne, producentsky, to sú kostýmeři, maskerky, nebo třeba manažer, já nevím, bodyguardi, prostě zvukaři, osvětlovači, to najednou spousta jako lidí. A my jsme hlavně byli dva s Pavlem Kohoutem jako společníci, takže ta práce se tak jako rozdělovala, že už jsme trošku to dělili, takže jsme byli třeba schopni dělat i na dvou klipech najednou, že jsme se tak jako rozdělovali. A pak máš vždycky ten tým a podle objemu práce jsme si najímali ty spolupracovníky. Že? No a Pavel Kohout přišel odkiaľ? Vy jste se nějak poznali, alebo čo, no. Ako to vzniklo? To je další veselá příhoda ze začátku mých natáčení. Pavel Kohout je rodilý Pražák a jeho tatínek byl Tolia Kohout, bubeník Katapultu. Aha, OK. Takže já jsem vplul do té Prahy a nás seznámil, to vlastně musím říct správně, Franta Fiala v Monitoru. On říkal, Pavel dělá, ten tě trošku tady v Praze jako zaučí a on dělá víc, jako on dělal střih, postprodukci a grafiku. Pavel se do dneška věnuje postprodukci a dneska dělá v největší firmě v UPP, kde dělají fakt hollywoodské filmy, tak dělá postprodukci na té nejvyšší úrovni. Jako, no. Dneska už bych na jeho práci neměl. Jasné. Tak jiná produkce. Ale pomáhá. Jo? Třeba na těch Pretty Mates dělal grading, dělal finální barvy, jako, takže jenom žertuju, když můžeme, tak to vymyslíme, jak to udělat, nebo potřebuji nějaký trik, že do klipu udělat. Jako zrovna s Pavlem jsme vlastně za spoletek tak jako hezky přirozeně začali spolupracovat. A Pavel Kohout, tatínek Tolia Kohout, vrátil se z Londýna, Katapulta si začal hrát tehdy, že jo, v těch letech, znovu s Toliou Kohoutem a jeho táta prodával Apple počítače, což tehdy byly jediné možné počítače na grafiku, DTP, hudbu a video, že PC fakt tehdy nestíhalo, všechno to začínalo a pak se to vyrovnalo a Pavel v tom měl už těch počítačích i díky asi tátovi, takže byli komplet vybavení, to jsme pak jako dávali dohromady, investovali jsme z těch peněz, co jsme jako vydělali, vlastně jsme udělali to Monroe Production, kde já zase jsem byl víc asi na to, že jsem psal story, že jak jsem to dělal už předtím
ty svoje různý joby, tak jsem psal. Možná jsem pak jako víc stříhal a víc jsem jakoby režíroval, ale to jsme se někdy s Pavlem jako dělili, ale on pak zase třeba vyšel do té postprodukce, jako udal finále toho. No dobré, ale spoznali jste se teda cez teda jeho otca, alebo jako? Ne, promiň, jestli jsem to moc řekl rychle, přes Frantu Fialu z monitoru IMA. Jasně, pardon, to mi uniklo, lebo jsem se spojil, protože říkal, Pavel už pro ně taky něco dělal, myslím, že Ilonu Čávkovou, jestli se nepletu. Aha. Já jsem tam začal s těma Maxikama a s Dodem a normálně nás sezval, sedli jsme jako do kanclu, seznámil nás a říkal, hele, já bych si uměl představit, že budete to, co všechno děláte, dělat spolu a já vám tu práci budu dávat, jako. A my jsme s Pavlem pochopili, že nemáme jako problém. On, Pavel byl rocker, on byl kytarista, on hrál s Torem, on začínal v začátcích alkoholu, Ota Hereš, jo? Takže zase se motáme kolem té muziky, to se nedá mít. Áno, čiže ti pasoval aj hudobně, nazvíme to. No, on dlouhé blond vlasy, že jo, tehdy, to bylo úplně fantastické, jako, to já jsem nikdy neměl. A já jen svůj copánek, pověstný Samsonův, nestříhat. A Pavel prostě tu muziku měl taky v krvi i díky tátovi, i díky tomu, co dělal. A díky tomu jsme asi, protože klip je prostě obraz na písničku, tam jedeš podle muziky, to jenom v menším objemu případů se asi vymýšlíš, co chceš, dost často děláš, abys prezentoval dobře interpreta, abys dobře prezentoval píseň, tak jako sloužíš vlastně k tomu. Samozřejmě můžeš si vymyslet, ano. Jo, že zpěvák zpívá o lásce a ty tam dáš buldozer, jo, když máš nápad, když jako to... Tak ono to může být aj tak, alebo to může být, no. Že může být, že ty spravíš se, čo pri Do It jsme vyvedeli nič, ty si robil, pri I Feel Good, ty si robil, my jsme nevedeli, až postupom času, keď jsme nazbírali skúsenosti, prišli aj naše nápady do toho a potom už buď viac, alebo menej jsme ovplyvňovali ten chod, ten vizuál, alebo ten myšlenkový pochod ohľadom toho videoklipu a potom úloha tvoja, alebo kohokoľvek, kým sme kooperovali, bola buď tá, že to zastršil celé aj myšlienkovo, aj ideologicky, alebo, ako ty to nazývaš, tak pekne slúžil tej idei toho interpreta dostať ho tam, zvizualizovať to, čo najlepšie, čo si on predstavuje. No a potom Monroe Production robil, teda dokedy ste boli takto spolu? To bola jedna spoločná firma vaša? To bola naša spoločná firma. Přes biznis byl taký ako Pavel víc. Ja sem proste si hraju víc na umielce, ale mieli sme to dohromady. Byli jsme takový nadšenci 90. let, že si pamatuju, že jsme vlastně většinu těch peněz investovali zase do našeho vybavení, do počítačů. Tehdy prostě počítač mohl stát 300 tisíc a Betacam jako páskový přehrávač kazet, tehdy nějaký se ho stal milion. Takže pořídit si nějaké hračky bylo docela drahé, ale i to jsme zvládli a vlastně nás to bavilo, protože když se ti práce stane koníčkem, tak neřešíš ten čas, jak jsi říkal, že na tom děláš 2 týdny v kuse a nejspíš nejde, vůbec nevíš, co se jako děje s časem. A plus třeba jsme ty peníze vlastně neměli potřebu něčeho jiného, prostě tak jsme investovali jako do, zase jsme vraceli do toho řetězce, abychom... Ale múdri ľudia hovoria, že keď máš biznis, ktorý funguje, tak je dobré reinvestovať peniaze do fungujúceho biznisu, takže to ste robili dobre, predpokladá. A koľko teda ste boli spolu, alebo ako to trvalo, ako dlho? Dlužím ti odpoveď. My sme končili spolu 1999-2000 a bude to zajímavá spojnice, protože jsem se díval na rozhovory s našimi drahými kolegy, s mými, to je teda hlavně teďka Lunetik a ostatní. Protože my jsme vlastně končili, jsme spolu dělali ještě Lunetik s Pavlem. No, ten velký boom slavného Lunetiku, my jsme natočili Mámu a pak spoustu klipů a DVDčku a všechno, tak vlastně tam jsme potom jsme jako v dobrém, to bylo jenom o tom, že Pavel šel dělat jiné věci, já jsem šel dělat jiné věci. A on byl podle mě dospělejší než já, nebo jak to nazvat, a myslím, že my jsme těch klipů natočili hrozně moc. Já jsem na to byl víc jako ujetej, že mě to baví a ho to už jako možná třeba bavilo méně. Víc si šel hrát s tou postprodukcí, šel dělat filmy, šel dělat věci jako velký a asi šel dělat to, co chce, tak jsme se normálně, to přišlo úplně jako přirozeně, že jsme vlastně nějaký den jsme spolu nedělali, jo? Že já jsem třeba říkal, hele, tak já teď mám tady jako zakázku, já už to budu dělat jako sám, chceš to dělat, nechci. A Pavel zase dělal nějakou televizi tehdy, rozjížděl jako jo a toho jsem se už jako neúčastnil a naštěstí vztahy zůstaly dobré až do dnes, což se taky vždycky nepodaří právě z těch 90. let, kdy někdy pohádali se a už spolu v životě nepromluvili. Ano, to se někdy stalo tak. A Monroe Production potom zaniklo, alebo to ostalo Pavlovi a ty si, to boli začiatky Labrador filmu? Ale zůstalo to Pavlovi, že to bylo jeho, jako. To byl jeho název, on s tím přišel a já jsem k tomu neměl jako ten vztah majetnický, ale já jsem si pak udělal ten Labrador film, který mám do dnes, no. Čiže Labrador film vznikol vlastně vtedy, tak teraz to už chápem. Áno, a nielen z Lunety si ťa spomínali, ale aj Verona ťa spomínala a aj holky ťa spomínali, takže ja neviem. Asi si rovno so všetkými. To ste všetci kamaráti. Ja to mám divné v tom, že ja mám tu práci ako koníček a ja mne je dobře ako s lidma, jo? Ale s příjemnýma lidma. A ja som se všema váma zažil strašne ako vlastne ty nejlepší doby, že sme
no jak to říct, byli mladí, že jo, prostě. Ano. Jste ještě, nebo třeba takový holky jsou ještě o něco mladší, jako o hodně mladší než já. Takže já jsem třeba i zaučoval do toho biznisu, jako prostě, že tehdy Petr Fider, Franta Fiala, Monitory mají přivedli mladý holky, které byly na konzervatoři, já jsem to už 17, a teď šup, klip do biznisu, jo, naučit něco, holky byly jako výborné, rychle se učili, stejně jako vy, stejně jako Lunetik, Veronu měl víc ošefováno jako Petr, protože měl dobré zkušenosti jako z Německa, ten to měl jako, ten to měl jako jasný, ale vrátím se možná k myšlence, že bylo strašně fajn s těma, se všema váma lidma jako dělat, protože všichni jste byli něčím zajímavý, bavila mě i ta muzika. Třeba u Lunetiku to bylo, že na mámu si nikdo nechtěl vsadit, jako, že to bude hit. My jsme na natáčení sami pochybovali, mm-hmm. na to jako plivali, že jo, já jako starý rocker boys band, jako jo, prostě. Já jsem se v tu chvíli tak hecnul jako právě v tom duchu, a to je mi jako celoživotní, že jsem říkal a ne, a na truc, a začali jsme dělat jako věci. A byť ten klip je třeba asi klasický, tak mě tam myslím napadlo, že jsem tam dal fotky maminy. Všichni si myslí, že to zafungovalo. Byla to drobnost, není to prostě klip Michaela Jacksona, jo, výpravný za milion dolarů, ale zafungovalo to. Byl jsem za to rád, protože to, co jsme pak s nima zažili, tu slávu, to všechno, že zacpou Jungmanovu ulici, což vy jste zažili předtím, jako jo, prosím, okomentuj klidně. A taky jsme to prostě jsme točili různé věci. Tak to bylo to neuvěřitelné zase u toho být, že se budu zase opakovat. Ty si v podstatě. No. Ano, ty si v podstatě bol pri zrode viacerých takých tých veličín československého hudobného neba. Bol, nie len, že si pri tom bol, ale priamo si sa toho zúčastňoval ako jeden z tvorcov audiovizuálneho diela, keď už to máme takto nazvať. A práve aj tá máma. No tak možno aj to bolo dobré, že si sa dal na túto dráhu točenia videoklipov v tom, že mnohí ľudia sú totiž tak trošku, neviem, ako to mám nazvať, tak jemne obmedzení tým, že napríklad sa im páči len rocková hudba. Hej? Ale ty tým, že si točil akože videoklipy pre kapely, tak hudba nie je len roková, ale máš aj Lunatic, že? Máš aj holky, máš aj nejaký možno Maduár, máš potom Maxim Turbulence, máš kabáty, všetko je to rozdielne. Nie všetko ti možno pasuje ako tvojmu hudobnému vnímaniu, ale keď ťa baví robiť, tvoriť akože audiovizuálne dielo, alebo obraz, alebo videoklip, tak a nie si obmedzený, a vraciam sa k tomu, čo som začal, tak potom dokážeš urobiť dobrý videoklip aj na našu pesničku Vám vejty, keď už to mám takto povedať, alebo teda našu cover verziu, alebo na Hafananu. No a lebo jednoducho je to vytváranie audiovizuálneho diela a rozširuje to tvoje aj obzory, aj vnímanie a potom, keď vidíš, čo to robí s tými ľuďmi, že naozaj my sme na tej Jungmanovej, keď tam máš 5000 ľudí a 5,5 hodiny sa podpisuješ, tak to bežná kapela, to nie, že kapela z Rimavskej soboty, to málo kapiel z Československa zažilo. To možno zažil Lunetik a možno potom už tie veľké ešte ďalšie kapely, ktoré sú, ale ako veľa ich nebolo. Pro mě to bylo úplně s vámi a s Lunatikem vlastně první. Já jsem pak zažil ty velké časy třeba s Kabátem, kdy byly na jeho 20-tisícové stadiony. To byl ten další vývoj. Ale s váma to byla Beatlemanie. Já jsem zažíval s kamerou, jsme se tlačili s kameramany v davu, holčičky omdývali, je to dodnež natočený na DVDčkách, že jo, na záznamech, na klipech. Opravdu jsem si připadal jak v tom nejdivočejším čase Beatles. My jsme to znali z těch filmů, jenom Beatlemanie, ani jsme neznali nic jiného, jakoby vlastně. Jo, on to měl asi největší a najednou to člověk zažíval, jako v českém, tehdy československém měřítku. Já jsem tohle měl strašně na Československo, protože ten trh byl, ta muzika byla pestřejší. Jo? A ten ano, byl bylo to zábavnější. Jako. Bylo to také zábavnější. Já dodnes nevím, v podstatě ono můžem len s ďakou na to vzpomínat aj zpětně, lebo nám se podarilo, keď hovorím o Maduáre teraz, niečo také, že vlastne také prelomové. My sme boli v úvodzovkách taká tá prvá naozaj dancefloorová kapela, keď to už mám takto nazvať, ktorá síce mala širší rozmer, lebo sme mali aj také pomalšie, popovejšieho až rockového charakteru pesničky, ale to človek zistil, až keď sa pozeral na album. Ale dodnes deň vlastne sme ako keby takí príkopníci toho československého dancefloru. Lunetici zase pre zmenu, tí sú najúspešnejší boyband Československa. A teraz som mal s tým Zálešom Lehkým som mal rozhovor a práve hovoril presne, že on to tak povedal tie, že ako Beatlesmania, ako aj ty si to teraz spomenula. A ono v podstate to bola, lebo na tie československé pomery sa nemôžeme sa porovnať s Beatles alebo s niekým, ale a na naše pomery to bolo veľké, ako sa hovorí. No a Kabát, to je tiež také zaujímavé, že oni vlastne boli na Monitory EMA a im sa ešte v 97. až si dobre pamätám, my sme tiež boli na spoločnom vydavateľstve, sa smiali, vlastne vydavateľstvo si z nich robilo srandu. Ano. Že to taká krčmová kapela ich nazývali, vieš? Krčmová kapela. No tak sa pozri na to, kde sú dneska. Krčmová kapela. Kto robí najväčšie koncerty v Československu?
kabát. Kto robil ani nie, že videoklip, to DVDčko, ktoré mali z toho koncertu veľkého. Kto ho snímal? David Beránek. Myslíš, vypich ten nejväčší som nedelal ja. Ja som delal dole v role 2003. Počkaj, to bolo ešte áno, ešte ten predtým, ale už aj ten bol malý. To bolo mega. Na stadionu Slavie bylo přes 20,000 lidí. To sme videli do tej doby jenom na Rolling Stones. Jako to bolo z iného vesmíru, z iné planety. A ja som pak dal spoustu klipů, dodnes s klukama točíme ten sběrný dokument, ale ty poslední velké koncerty dělal buď David Cís nebo Vítek Bělohradský, zkušení matadoři, kteří dokonce si myslím, že jsou lepší na živé koncerty. Jo? Já si myslím, že jsem trochu víc jako filmař na klipy, když se takhle jako ohodnotím, ale to už poznáš i podle toho, jakou práci ti lidi jako dávají, že cítím, že mi dávají trošku víc tu filmařinu, když s mým dvorním kameramanem Honzou Bartoněm fakt jako se snažíme filmovat. Já třeba nesnažím i víc kamerový záznam. Udělal jsem samozřejmě spoustu koncertů. Víc dobré vzpomínám na to očko, ale to mělo komorní atmosféru, bylo to fajn, dobré, ale víc mám rád prostě, pojďme si zafilmovat klasicky vlastně jako jednou, dvěma kamerama a točme nějaké obrazy, nějaký scénář prostě a udejme. No, teraz ma napadlo, že už keď si teda bol v tej Prahe, už si začal robiť s tými veľkými vydavateľstvami a dostal si sa k jednotlivým umelcom, no a teraz si spomínal aj tým, tak prišla nejaká zakázka, bolo treba ísť niekde, nejakú lokáciu urobiť a tak ďalej. Ako to bolo v tých časoch s tým, vieš, že idem niekde natočiť, hoci kde v Prahe niečo, vieš, povolenia, ešte vtedy to možno bolo také jednoduchšie ako teraz. Skúsme sa trošku zahlbiť do takého dňa produkčného a režisérskeho týmu alebo spoločnosti Labrador Film, ktorá mala natočiť videoklip pre niekoho. To bolo ešte z Monroe Production s Pavlem Kohoutem, že to bolo ako podobné. Tá doba sa tak ako predala třeba od roku tých 96 do 2003, třeba když už som pak dělal ako sám. To byly zlaté časy, jako budu zase vzpomínat ty 90-ky, že jo, které byly svobodné, volné, free, mohli jsme všechno, zase mladí to neocení, že jsme mohli jít za hranice, mohli jsme si koupit nějaké věci, mohli jsme dělat, co jsme chtěli, což naši rodiče úplně na 100% bohužel jako nezažili. A tehdy to bylo všechno tak lehké, že já na to dneska s láskou vzpomínám. Chtěli jsme restauraci, člověk ani nechtěl, abychom si tam dali oběd, točte si tady. Já jsem se skupinou Doga asi v roce 96 zastavil Nuselský most jen tak, že jsem zastavil auta. A v Hraní Špičce jsme natočili slavné záběry se skupinou Doga do klipu. No, ne, že by ty policajti pak nepřijeli, ale přijeli, když jsme měli hotový, že ještě nebylo tolik kamer a podobně. To je taková jako historka, taky veselá příhoda z natáčení. A lidi víc vycházeli vstříc, protože ještě tady nebyl ten biznis tak rozjetý. My jsme byli samozřejmě v menším, už se točili reklamy, filmy, ale ještě to nebyl třeba zahraniční filmaři. A pak se to v uvozovkách zkazilo. Protože lidé zjistili, že můžou na spoustě věcí jako vydělávat. Je to v pořádku, na západě už to bylo dávno, my jsme se to učili. To znamená, chceš točit na zahradce restaurace, majitel ti řekne, zaplaťte pronájem, protože Američani mu zaplatili za natáčení. Chceš točit na Karlově mostě, musíš zaplatit městu. Najednou mají města, filmový úřad, že jo, jako v Americe, taky to nebylo, jo, prostě všechno to sem přišlo. Že nechci si stěžovat, je to normálně, je to v pořádku, musí být pořádek, povolení, spousta věcí se změnilo, to přišel terorismus, já nevím, prostě co všechno. Takže to respektuju, ale výborná otázka, protože když se na to vzpomenu, co my jsme si dovolili, jo, že fakt někde přišli s kamerou a my ty tady budeme točit, jo, a to mohlo být prostě na vládě, nebo na Pražském hradě, jo, nebo na Karlově mostě a nikdo to neřeší. Hej, aj pri letisku se dalo točit. No ano, Mekyš Birkom 97 na letišti, nevím, jestli to můžu říct, ale pronájem stál 2000 korun. Povedať můžeš, čo len chceš, nebudem to cenzurovat. Jo, já jsem teďka, co potřebujeme, že tam budeme chodit, potřebujeme nějakou tu volnou jako plochu, runway a jakoby na celý den, nebo tak, jak to bývá, vejdeme do haly, takový jako free. Ta manažerka tehdy přes to, že na to nebyli vůbec jako zvyklí a připraveni, říkala, jo, tak jako co třeba můžete zaplatit a já jsem třeba řekl ty 2000. To je vlastně nějaká faktura, my jsme to zaplatili a Meky má podle mě krásný klip dodnes, který byl naší první spolupráci Bahamy. A myslím, že na to rádi vzpomínáme. Taková zajímavost, že tam projde i Katka je tam, která myslím do té doby v klipu neúčinkovala. A je tam malý syn David, který je dneska už dospělý, muzikant a točíme k němu klipy, který mě vlastně vystřídal v té cestě. Vy jste mi dal, úplně přirozeně tě nahradil, když to máme takto povedat. Normálně mě prostě vystrnadili, ale musím říct, že vztahy dobré, krásné, s Katkou, s Mekem jsme pořád v kontaktu a teď se velice těším na premiéru toho filmu, co spáchali. Se Šimonem Šafránkem, Meky bude v kinech, já nevím, od 9. asi července, už možná nějaké předpremiéry. A těším se, že tam uvidím asi věci, které mi připomenou třeba taky nějaké vzpomínky, protože ty dva filmy, co jsme udělali s Mekym, jsou pro mě podobné. Empatia byla takový jako klipo dokumentárně Londýn, Meky tam vzpomínal prostě na otce, maminku, strýc žil ještě,
myslím, že ho stihl ještě natočit, on umřel teďka v prosinci nebo v lednu, starý pán David, mm-hmm. Uncle David. Uncle David. Člověk, který zažil válku, takže je tam zaznamenaný, myslím, že i teď v tom filmu Šimona Šafránka. A máme na to jenom hezký vzpomínky, protože to byla úplně fantastická jako spolupráce. Takže jak ta empatia, tak za to DVDčko i uvedení v televizi jsem rád. A pak jsme dělali ty důhy, že jsme jeli slovenské turné. A to jsme dělali tak důsledně, že jsme objeli úplně všechny koncerty. A tomu Mekymu jsme pak lezli prostě do auta, do šatny, na hotelovou izbu, když nám jako to dovolili. A bylo to úplně fantastické. Myslím si, dodnes je tam zaznamená ta doba. Teď v tom novém filmu bude asi celý život Mekyho, ještě jsem to neviděl. A my jsme fakt spolupracovali asi 15 let, jestli to říkám dobře. Tak to, to no a toto byla přesně moje otázka, že ty si začal teda první klip byl na letisku, hej, s Mekym Žbírkom a od toho si se odrazil potom k dalším asi klipom aj, predpokladám, a aj k týmto dokumentom, teda to byly DVDčka, nie? Ano, to jedno bylo koncertné. Empatia v Londýně byla DVD a ty druhy byla vlastně, vždycky to bylo CD, DVD, jestli se nepletu. Mm-hmm. Lebo to si vydávali nosiče. No. Áno, tak akože, ale aj dodnes nie. My sme 2017-2018 urobili Afana na the Best of Volume 2, pretože nostalgicky ľudia už CDčka naše niektoré, my sme zosumarizovali sme všetky hity v pôvodnom prevedení, lebo vieš, tí ľudia, ktorí si kupovali naše CDčka svojho času, už ich majú možno poškrabané, zlomené, zahodené, stratené a radi si kúpia niečo také ako do archívu, ako knihu v podstate, že si môžu zaspomínať na svoje staré časy. Neviem, či si sa mi teraz nestratil, lebo si sa nejak zasekol, ty ma počuješ teraz? Či? Laco, možná si mi zamrznul. Nie, dobre, už si späť. Počul si ma? Už te počujem, ja som to... Dobre, tak sme sa stratili, tak snad to bude robiť. Nie, tak nevadí, tak online rozhovor, to je v poriadku. Čiže vidíš, začal si potom spolupracovať aj s veľkými menami a s legendami československými, naozaj, ako Miro Žbírka. 15 rokov, kooperácia to je dlhá. Povedzme si niečo možno aj o kooperácie s ďalšou už skoro legendou, alebo ja ich už môžem nazvať aj legenda, to je Kabát. Tam to tiež začínalo na začiatkoch, keď, ako som to povedal, si z nich robili všetci srandu. To úplne presne, mám stejné skúšenosti. Ešte k tomu veselou príhodu z natáčení, veselou príhodu pred natáčením. My sme sa s Kabátem potkali, myslím, 96, monitoru EMI, ktorý tehdy vydával, jasné, oni už prodávali tie 100 000 náklady a jeli. Víc se jim všichni smáli, vím, že nějaká hláška byla nějakého novináře, Kabát vidle included, jako, což byla úplná blbost, protože oni se vyfotili na první fotku, aspoň jako vyprávějí, u toho jsem nebyl, toho prasečáku, to byla to Mají Motorovou, nebo který to tehdy ještě LPčko, pak CDčko, a fakt si tím udělali tu reklamu. Lidi někdy sežerou i s navijákem, že je to ten show business a to PR, takhle na sebe upozorní, že dneska je to ještě možná horší, že zpěvák, pak se to přitvrzovalo, někdo si dal piercing, někdo si udělal zelenou hlavu, někdo ukousil netopírovi hlavu, zdravíme Ozyho, že jo, to bylo dřív, ale pak třeba si díky tomu si slavný a můžeš třeba dělat svoji hudbu, nebo tě lidi znají a to je show business prostě. Tak ten Franta Fiala mi říkal zhruba tuto větu. Davide, s nima už nikdo nechce dělat se starýma opilcema, takže ty jsi takový empatický, hodnej, tedy jako blbej, natočíš jim klip s Pavlem. Ten jsme dělali s Pavlem a vznikly dva legendární, tehdy první legendární klipy. To byl Láďa má velkou hlavu, jsme jeho Láďa. Režírovali a všechno dělali s Pavlem. Pavel tam dělal pak tu posudu, jsem nějaké lehké triky na tu dobu. A pak Čert na koze jel a to režíroval Pavel. To byla taková hezká ukázka. Já jsem ten den točil Alkohol, nějaký klip, a Pavel točil ten druhý Kabát. Tak to je taková ukázka, jak my jsme takhle spolupracovali, že jsme si volali, už myslím, byli 96, 97, už byli v mobily. A vím, že se mnou po telefonu konzultovali nějaké nápady, že, jo, že jsme si volali prostě, ale my každý jsme byli na jiné lokaci. Každý z jiné lokácie vyměňali jste si. Áno, vy ste vlastne robili online už vtedy cez mobily. Áno, sme boli vždycky napřed. Ja, antitechnolog, niekto krásne řekl nejen o mne, analogový muž v digitálnej dobie.